Zdravím všechny moje fanoušky i věrný hejtry a v dnešním díle, myslím, že už je to 4. díl z Austrálie, se podíváme na to, jak válčím s levelem 170+. Krom toho, že jsem dostal brutální reality check po mém damage, když jsem přišel do lávovky, tak o tom si povíme o něco díl, ale hned ze startu, co jsem přišel do lávovky, tak jsem musel pozměnit nějaký věci a trošičku investovat už do věcí, které jsem odkládal dlouhou dobu. Měl jsem hodně dlouho rozkovanou alchu a tu už mám skoro celou dokovanou, chybí mi poslední onyx, jenomže to tak strašně brutálně rupe, že přemýšlím spíš, že seženu někde bril a normálně koupím bril, než abych to koval celý znova, protože ten onyx mi úplně šíleně porůpal a zahučal jsem do toho brutálně moc yangů. Takže alchu mám dokovanou kromě onyxu, ale tam mě to teď pomůže doslova jenom pár procentama šance na kritik, což do průmky asi by byl fajn boostík menší, do schopky, jelikož nemám už co přetáčet, 6. 7. bonusy, tak tam mě to aktuálně asi moc nepomůže, takže to jsem tak jako zatím odsunul na další kolej. Co se mi podařilo dál boostnout, tak je tady můj petíček, ohnivej Fénix, kterýho nevidím. Nebo tady prostě v rybářce nejsou vidět peti. Počkej, to musíme fixnout. Jo, tak v rybářce asi nejsou vidět peti, no tak to je GG docela, no. No nic, není důležitý, jak vypadá. Hej, oni tady fakt nejsou vidět, jo, toho jsem si nikdy nevšiml reálně, ale to je jedno. Mám tady svýho 100 level peta, kde na 180 toček mi padl první bonus a to je Dying Wish. Padl k tomu zvíře a ork, což jako zvíře OK bonus, ten ork jako nepotřebuju, ale je tam ten Dying Wish. Měl jsem toho peta natočenýho na PVM na metiny, nebyl to žádný moc velký úlet, takže jsem to zkoušel přetáčet a kdyby mi tam padlo asi větší háučko, byl bych víc spokojený, ale zatím ho takhle nechám. 15 příšera, 10 boss, 7 zvíře, 10 ďábel a 48 háučko. Jako není to žádný game changer, ale je to asi lepší než drátem do voka, takže do té schopky už něco mám. Do toho tady krmím ještě druhýho, to je 75. level. Ten je teď tak jako natočený do lávovky. Budu ho zase přetáčet ty vrchní bonusy, protože do dračáku tam nemá vůbec nic a do endgameu už vůbec nic. Ale v té lávovce a fanduinách mě hodně potahal. A do toho tady krmím ještě PvPčkovýho peta, který je kompletně na točku a tady mám peta novýho na metiny, kde mi padly 10 metiny, 138 háučko, 15 příšera a jenom 7 průmka. Jako zase smolíček, že ta průmka nepadla o něco vyšší, ale na ty metiny mi to zatím bohatě stačí a i když je to jenom 45, tak ten boost do toho metinu je docela razantní. Takže s tím jsem spokojený, jinak s runama jsem jako vůbec, ale vůbec nepochodil. Boty, štít v průmce jsem natočil vůbec, helmu taky ne. Jediný, co se mi povedlo ve schopce, tak mám 1 trojkovou runu a 2 4kový runy dokonce do toho. Protože ve čtvrtek, jak bylo točení, tak jsem měl nachystáno 1200 začarovat runu. Klasicky tam nic nepopadalo, až na poslední 100 mi padlo 3x3 schopka do botiček. Měl jsem, jelikož jsem točil nějaký bedničky za začátku, nebudem si lhát, každý to musel vyzkoušet, jestli tam na starceru něco nespadne, tak mi padly nějaký osvícený runy, tak jsem to hodil, nebo já ne, kolega z cechu měl šťastnou ruku, nevím kam jí strkal, ale prostě na 3 pokusy 2krát to vyšlo, že já jsem absolutně spokojený, jinak jsem zatím na runy dál nešáhnul. Co se změnilo ještě ve schopce, tak natočil jsem luk do lávovky 24, schopka 20 ďábel, 20 nemrtvý, 20 ork, ork úplně zbytečný, kovu ho na +7, protože stejně budu schánět luk +7 na to, abych kovnul nějaký na +9, takže do +7 ho vykovu, do té lávovky mi to asi bohatě stačí, kameny jako jsem kokot, no, co si budem, jsem kokot.
Mám tam schopku, návrat, příšeru a kámen smrtelný rány. Kdybych tam ten smrtelný rány nedával, dal tam místo toho průnik, tak bych asi nebyl kokot, ale aktuálně jsem kokot, protože jsem tam dal prostě kritik místo průniků, ale co už, no, dělal jsem to asi o 11:30 večer po práci, unavený jak prase a takhle to dopadlo. Do toho se mi zastavil dneska lučík, který jsem si pro jistotu šoupil do skladu. A ten už je docela jako fajnovej, není to žádná petelice, ale jsem s ním spokojený. 23 schopka, 20 ďábel zvíře a 3 boss, jako co si budem, ty 4 bonusy co chci tam jsou. Schopka by mohla být vyšší o něco, i ten boss by mohl být třeba 5 nebo v maxu 7, byl bych absolutně spokojený, ale říkám si, že takovýhle look na start do dračáků úplně bohatě bude stačit, protože točím dál luky, točím dál meče na průmku, protože v průmce na meči mi padla 60 průmka, 15 ďábel zvíře a 7 boss. Zase jako není to žádná petelice, ale jsem s tím v aktuální fázi hry spokojený a asi mi to stačí a taky do kovu ho do plus 7 a s tím budu asi končit a snad se mi podaří něco hezčího natočit, kde by byl ten kritik, který scaluje do toho damage víc, ale jako jo, jsem spokojený, takhle asi, not bad. Brnko se snažím točit, mám tam kameny plus 9, všechny 3 samozřejmě, nemám 1 až 5. bonus natočený, protože to tam prostě nepadá, jo. Zkoušel jsem točit solo brnka, zkoušel jsem točit točky do brnka, ale zatím mi full brnko 5 z 5 nepadlo, takže uvidíme. Zatím je na to čas, ale nedaří se zatím. Mám tady nachystaný nějaký točky náušnice, tady mám připravený dvakrát fullový bonusy do náušnic, kde je zvíře, ďábel, boss, drop a metin. A dokonce se mi tady poštěstilo natočit 5x15 do PvPčka. Co je absolutní úlet, jsou prostě točky náramků, točky náušnic, točky štítů, de facto každou věc si můžete u obchodníka koupit jenom čistě na točku, kterou potom díky převodu bonusů dokážete vložit do normálního předmětu. Když si to vyzkoušíme, tak tady vezmu třeba, co bych tady mohl vzít. Tady vezmu ten luk a tady vezmu tady tu točku na zbraň. Když si otevřu převod bonusů, nebudu ho dávat, otevřu si převod bonusů, takže do první dám zbraň, do druhý dám tu točku a vytvoří se mi z toho ta zbraň, nebo ty bonusy, co jsou v té točce, se převedou do toho itemu, do kterého chcete. Takže absolutní game changer, co chci říct, je, že prostě točím náramky aktuálně a mám tam nastavený jak PvP bonusy, tak i PvM bonusy. Takže doslova točím prostě PvPčko i PvMko naraz a prostě co tam padne, to budu mít. Ale bude to buď PvPčkovej, anebo PvMkovej, pak si to přehodím do té dané věci, co budu potřebovat. Ale jako za 150 DMek ušetřit doslova nějaký sloty a ušetřit nějaký točky, tím, že prostě jednu věc budu točit na to, nebo na to, co potřebuji, je absolutní úlet. Jako neskutečně mě tohle baví, že jsem na tohle přišel, jsem absolutně netušil, že něco takového tady je, ale v tomhle je to naprostá paráda. Co se týče hraní na levelu 170+, tak ten gameplay je u mě doslova furt dokola a to samý. Běhám dungeony, který začínám krystalovým žalářem, končím doupětem kostlivců, jelikož budu potřebovat ještě nějaký apky na evolvy petů na kilo, tak to běhám až po doupě, ty yangy se tam stakují docela hezky a v mezičase do toho běhám lávovku. Snažím se to furt tak jako střídat, chvilku průmka, chvilku schopka, aby mě z toho úplně nebylo, ale je to úlet, jak je člověk prostě podgírovaný a tu průmku dávám zhruba za teď už 16 vteřin, sekám lávovýho trola. Když jsem začínal lávovku, tak jsem sekal nějakých 19-20 vteřin, něco takového, takže extrémně dlouhou dobu. Teď těch 15-16 vteřin už se dá, ale ten damage aktuálně nemám jak nějak extrémně zvednout. Chybí mi vlastně v průmce i ve schopce PvPčkový itemy překovat
ale tam si říkám, že těch pár průmky a pár schopky navíc mi nějak extrémně nepomůže, takže teď už zase jenom prostě musím expit a kovat, protože krvežíznivý zbraně dávají úplně extrémní boost a krvežíznivý brnko dává absolutně insane boost. Já jsem prostě udělal 2 plusy, nebo z plus 2 na plus 4 jsem udělal brnko a přidala mi to asi 230 000 do metinu, což je absolutně huge damage, takže teď aktuálně co mě čeká je expení a kování a lávovku jsem začal vlastně ve čtvrtek, tenhle týden, dneska je neděle, takže v lávovku jsem začal ve čtvrtek, myslím si, že do dalšího týdne, do neděle, bych jako eventuálně mohl s lávovkou končit a potom od pondělí už začít nejlepší mapu na Stellárce, prostě hurá do dračáků. Jdem tam za týden. Jako jestli to stihnu za týden, tak to bude hvízdačka jak blázen, nevím. Furt řeším jako talík, vykoval jsem ho na plus 9 s tím, že je tam 189 HUčka. Ukazuje to jednu točku, ale reálně jsem jich tam nasypal asi 300. A první týden, co jsem zkoušel točit, jsem se ještě pojebal v tom, že místo HUčka toček jsem z 10 talismanů vykraftil MHUčkový točky, takže 100 toček jsem vyhodil jenom takhle z okna. Samozřejmě zkoušel jsem točit to MHUčko, jestli tam nepadne náhodou něco krásného, co bych mohl prodat. Klasicky to tam nepopadalo, takže tím jsem se taky trošičku zastavil, ale nevím, jsem teď tak jako na rozpacích, nevím, co mám úplně dělat dřív, jestli expit nebo kovat talík a nebo točit věci, no. Předpokládám, že prostě přijde jeden den, kdy se to zlomí a všechno mi to tam napadá, ať už runy, nebo to HUčko v talíku, a nebo prostě natočím full gear na 175, protože tam už musím řešit prostě elementy a mám reálně nachystanou jednu jedinou věc na content 175+, takže jak říkám, doufám, že přijde v týdnu jeden den, kdy to prostě udělá prásk, zlomí se to neštěstí a bude všechno natočený. To by bylo z dnešního dílu všechno, já se budu zase těšit někdy příště z dalšího videa z Austrálie.